A za všechny, i když nejsme v jejich chase. Prestigio, ty vole, ty máš prestigio. Podívej se, co mám já v kapse. Ty vole, není to prestigio. Je to hu a e a v a je. Je to hůlie. S tím se nepřežije. Nejhorší mobil z naší rodiny má náš táta. Druhý nejhorší má naše máma. Třetí nejhorší má naše dcera. I když by lepší chtěla. A teď můj. O trošku lepší chtěla. Teď můj. Stejně jako máma. A já? Stejně jako táta. Jediný, kdo bude chtít lepší mobil, je Bruno. A to jenom proto, že nevíš, že lepší existuje. Cože?